Top 10 jsme odstartovali a tak je na čase přihodit k tomu nejlepšímu z naší hitparády taky dnešní hosty. Ale má to jeden háček. Rytmus ani El Nino nedorazili a poslali za sebe manažera jejich společného turné Davida Snášela. Tak Davide, pojď nám to vysvětlit. Čau. Ahoj. Tak tě v tom zdravím, nechali. Ahoj, čau. Díky. Kde jsou? Kde jsi nechal? Ti jsou kluci, no a bohužel nenařídili si budíky a zaspali, no. El Nino čeká v Brně a Rytmus zůstal v Bratislavě. Pořád čeká El Nino v Brně, možná by se mu mohli zavolat, že už může domů. Já mu pak zavolám, ať čeká, to bude dobrý. A stává se jim tohle často, třeba, že dorazí pozdě na koncerty? Ne, to jednou za 100 let. Jednou za 100 let, no já vím, že nedávno zrovna proběhla nějaká kauza, že Kontrafakt hráli někde od rána místo. Tak, ale tak to nebylo, tak úplně taky chyba, jako víš, když pak vidíš do toho zákulisí, a protože já jsem sám promotér a znám ty ostatní promotéry, tak to není úplně vždycky tak, jak se povídá, když tam chybí jako komunikace, tak je to špatně, no. Tady bohužel kluci si nařídili budík a mají to přehození ten čas, víš, oni vstávají ve 3, ve 4 hodiny, jo, takže pro ně pak je problém jako si nařídit pořádně budík a vstát, no. Spíš ale oni vstát ve 3, ve 4 hodiny a no, oni ne, takhle vstávají, oni odpoledne vstávají, oni vstávají ve 4 hodiny až jako, no. No, to se pak spíš tam blbě. A samozřejmě to je omluva pro všechny fanoušky a kluci vás si pozvat na koncert, sledujte turné, sledujte mafiarekords.cz a tam uvidíte všechny zastávky a tam si kluky odchytnete. To si ještě o tom turné povíme, určitě. Protože ty to máš celý v malíku, že jo? Ty víš vlastně no, určitě víc než kluci o tom turné. No, připravil jsem to pro ně, tak bych měl vědět, no. Tak si o tom všechno za chvíli povíme, každopádně teď se podíváme na 8. místo, tam je Pink So What. Ve studiu je s námi David Snášel, manažer turné Team Music Kontrafakt a El Nino Tour a za chvíli si o tom turné všechno prozradíme a taky zavoláme Rytmusovi a dozvíme se pravý důvod, proč k nám nepřijel. Tak se dívejte. Děli jste 6. místo a Rianu a tady ve studiu Team Music Chart vidíte Davida Snášela, manažera turné Team Music Kontrafakt a El Nino Tour. Řekla jsem to správně, ten název? Výborně. Jo, ty jo, tak to je skvělý. Tak nám něco k tomu řekni. Teďko v sobotu proběhl první koncert, jsme viděli reportáž. Kolik dalších proběhlo ještě nějaký, kolik se jich chystá? To byl první koncert a ještě jich je vzal ze 30, takže to bude 30 na koncertu. Nejdelší turné. Je to propagovaný jako největší český a slovenský hiphopový turné. V čem je největší? V počtu koncertů, ve velikosti stage, aparatury? Tak máš různý koncepty turné celkově. Někdo dělá turné, že třeba pojede 5 koncertů za sebou, jako teď a Kontrafakti na Slovensku. Někdo to dělá po víkendech, někdo to je jakoby v množství těch koncertů. Tak my jsme zvolili tu turné, že prostě jako chtěli největší turné, nejmonstroznější, tak je to v počtu zastávek, jo. Vlastně to překonalo i Moareč, který jsme dělali předtím, jako tady to je 31 zastávek, to nikdo neudělal. V Táboře to všechno začalo, ale chystá se ještě jeden podobný koncert, jako tam to bylo větší než ty ostatní zastávky, tak možná řekni, v čem větší, nebo co tam bylo navíc a kdy bude ta další zastávka? Tak vlastně v Táboře to bylo větší, protože jsme si to dělali jakoby sami, já vlastně a můj brácha jsme si to uspořádali, jsme si to chtěli jako vychutnat, pozvali jsme na víc kapel, vlastně kromě Kontrafaktů a El Nina tam byl vlastně Názov stavby celý, J Diesel, Coco Jumbo a tak dále. No a tak podobný koncert bude v Budějovicích 28.11. Kulturní Vltava České Budějovice a tam vystoupí Kontrafakt, El Nino, Indiavič, Nironic, Prague Union, Coco Jumbo, tam bude křtí CDčko, nový Epi, bude tam slovenská kapela Spiknutí, dokonce tam bude nová formace Edo a Ektora Enemy a Stevens, battlová stage, jak jsem slyšel, tady někdo se bavil o těch battlech, tak tam budou battlový. Prostě to bude velký. Bude to velký, no. Veškeré informace se najdou, kde v rychlosti jenom na mafiarekords.cz, tam vlastně se člověk dozví všechno o turné, tak se tam dozví i vlastně věci o těch jednotlivých koncertech. A my se za chvíli dozvíme něco i od Rytmuse, protože jsme se domluvili, že mu aspoň zavoláme, možná, že ho zbudíme, třeba ještě spí. A teď se podíváme na 5. místo a tam jsou Činasky Basama Fousama. Na 5. místo se stoupily Činasky. Činasky byly hosty minulého dílu Team Music Chart a dnes tedy měl být Rytmus a El Nino. Ale nechali to tady všechno na Davidovi, což je manažer jejich turné. A my jsme se rozhodli, že Rytmusovi zavoláme a teď už by měl být na drátě. Takže čau a řekni nám prosím tě, kde seš, jak to, že tady nejsi s náma? Momentálně jsem Pěšťanov, tam jsem si do Bratislavy a nepřišel jsem proto, lebo jsem zaspal. Je to velmi pro mě ťažké, lebo dost dlouho jsem robil krupěra, robil jsem nočné, že můj život je úplně otočený a s tím to mám velké problémy, že spávám to v jedné hodiny, takže ještě raz se omluvám, ale jsem velmi rád, že aspoň takto telefonicky jsem
My jsme si tady pouštěli záznam z Aurelu, což je asi 2 roky starý záznam, a tam si s tou cenou práskl o zem. Můžeš nám k tomu říct, ty, jestli si to měl připravený, nebo co se tam tenkrát dělo? Povím to takto, Aurel, veľa odpovedí na to, to může být, proč jsem to urobil. Mal jsem to už připravené, lebo raz jsem hovoril, že ak sa mi podarí niekedy vyhrať takú cenu, tak tam prídem a hodím to o zem. Ďalej som to urobil preto, aby som zaujal. Ďalej som to urobil preto, aby som ľuďom pomotal hlavy, aby to rozoberali ešte sám, vidíš, po 3 rokoch, alebo koľko je odtedy, 2 roky, tuším. Čiže urobil som to preto, aby to tu ostalo, aby sa to riešilo, a preto, že som urobil gesto, lebo nesúhlasím vôbec s tými ľuďmi, ktorí rozhodujú o tom, čo je najlepší album a čo je najlepší obal, podľa mňa ti ľudia, ktorí sú tam, vôbec tomu absolútne nerozumejú. Očividně to gesto zafungovalo, protože se to opravdu řeší pořád. A teď mi ještě řekni něco, přímáš vydávat letos nějakou desku, co to bude? Já momentálně jsem odovzdal do Lisu album, dá se povedat, že není to album, ale je to výber největších imě, největších featuringů, největších skladeb, které někde nevyšly od 2000 až 2008 rok. Takže máte se na to těšit. Ty se prý věnuješ i herectví. Jaký filmy točíš, nebo co s tím herectvím máš v plánu? Takže od budoucího roku začínám točit filmy. Připomenem, že není to žádná hip-hopová rola. Prostě normálně budem herec, budem hrát věci také, které v životě já jsem není. Budem hrát horor, budem hrát nějaký film z sídliskového prostředí, mám jsem hrát film z prostředí mafiánského. Nechcem veľa o tom hovoriť, lebo není scénar, náhodou sa to zmení a mohlo by to vyzerať ináč, ale isté je, že budúci rok idem, dostal som ponuky a idem točiť filmy do kina. Tak to se všichni tady ve studiu těšíme. Hele, díky moc, že jsi byl aspoň na telefonu, a příště doufám, že do studia přijedeš. Čau. OK, takže čau, tě máte za pekne. Jsem rád, že aspoň tak jsem se mohl s vámi spojit. Ještě raz vás pozývám všetkých na tur, přijďte, urobit atmosféru. Máte se. Tak, my se budeme mít snad dobře, i když bez rytmu se. A teď se podíváme na 4. místo, kde už je naposledy Miley Cyrus, protože je v Team Music Chart 7 týdnů. 7 Things. A máme tady 1. místo, na které se probojovala Eva Farna. Když do Team Music Chart nastoupila, tak postoupila na 3. místo, potom na 2. a teď konečně zvítězila. A než se na ten klip podíváme, tak mě ještě zajímá, jestli máte někdo dotaz tady na Davida. Mě zajímalo, jak se dostala tady k té práci toho produkčního vůbec a manažera kapely. No, bylo to tak, že když jsem začal dělat hip-hop, tak jsem začal nosit ty kýbl na hlavě, kšeltovku a tak, a v táboře na to lidi nebyli zvyklí a plno lidí se mi smálo a říkali, že jsem rozmazaný hajzl, který jakoby ničeho nedosáhne. A jsem se prostě naštval a řekl jsem, že jednou udělám ty mejdany a že všichni na ty koncerty budou chodit a budou stát pod pódiem, a prostě jsem do toho šel a tak se to stalo, takže to bylo asi, že jsem chtěl, prostě bavilo mě to a chtěl jsem se to nějak realizovat, tak jsem udělal tohle a 3 roky to už běží takhle a pořád to nějak má tendenci teda jít to nahoru a doufám, že to bude postupem nějak pokračovat. No. Uvidíme. A to, jak dlouho makáš jako na svým méně, na svý promotion? 3 roky. 3 roky, OK. Všechno zodpovězeno? David, já tobě moc děkuju, že jsi to vzal za kluky, že jsi to tady zachránil. Vám všem děkuju, že jste přišli. Za odměnu si můžete rozebrat tady dárky, jaký chcete. Tak si vemte, co chcete. Šup. A uvidíme se asi buď na Rock the Bells, nebo na Team Music, Kontrafakt a Elněno turné. Každopádně se mějte krásně. A tady už je Eva Farna. Čau.